Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho let's play za temné elfy. Konec kola. Uvidíme, co nám přinese kolo další. Bude to chtít se konečně rozšířit, tak nějak jsme asi stabilizovali problém s veřejným pořádkem, snad. Možná pomocí těch obřadů by to mohlo jít. On má sice delší cooldown, ale to snad úplně nebude vadit. Co tady ty bestie tam zase dělají? A teďka bude záležet na tom, jak a kam se dál rozšíříme, že? My jsme vyslali naši černou archu, která sbírá poklady. Což je super, to nám pomůže ekonomicky. To je tohle sto. Věrnost minus 4. Úplně nechci a já potřebuju růst, jdeme tohle. Odhalený pokus o přepadení. Já myslím, že s bestiema teďka problém nemáme, takže se tam nemusíme úplně o to starat, nemusíme se toho bát. Horší to je s tím parchantem, se kterým začínáme mít blbý vztahy. To znamená, Kurufor bude muset asi trošku chlapec zapracovat ještě na armádě. Such slaughter. Tak. Další věcí je... Zde... Musíme počkat kolo, pak budeme mít ten... Jak je tady pořádek? Plus 7, dobře. Plus 4 nákaza chaosu? Shit. Harkaldra je zde a zde bychom mohli udělat co? O jednu si jen z těch věcí, ne? Taky není špatný, taky není špatný. Kolik mě bude stát tohle sranda? 3000. To já si nechám teda penízky na příští kolo, protože já to potřebuji teda na oltář. A on to bude levnější, to je 1000. To je 1000. Potřebuji tady. A v Harkaldře tam je teda, v Harkaldře se to dostaví. Dobře, tak nepotřebuji úplně šetřit. Velká arena. Jsou střelci, že? Temnězci, opakovací kuše. Já myslím, že trošku vylepšíme ekonomiku ještě. Naše archa nemá příliš štěstí na poklady. Chtěl by to... Ach jo. Jsme se zrovna zastavili zase v místě, kde nám to bude stát. Život. Dobře. Ty kamaráde, přepneš se na normální. Není koho zabít, nebudeš tam, nikdo není stejně. Tak, lov pokladů, hele, dáme lov pokladů. Tak, co jsme tam vybíleno, ačkoliv se toto město na seznam těch mnoho žádoucích rozvalin nacházejících se po celém světě zařadilo teprve nedávno, to je strašná věta. Je zjevné, že nejsi první, kdo ji prohledává. Tvému zděšení, že tu někdo vybíl dávno před tebou a nechal po sobě stopy vedoucí pryč z města. Sleduj stopy. A výborně, kámen štěstí a 1000 zlata. Paráda. My doplňujeme, takže zůstaneme a budeme doplňovat. A toť vše. Musíme si nechat peníze na posádku a musíme si nechat peníze na založení té osady tam. Takže nemůžeme toho za stolik stavit, nemůžeme se rozmáhat úplně. Ještě se chci podívat na questy nějaký, jaký máme, úkoly. Ghoros Smrtič si tady prochází naším územím, jinak si prochází, mě teďka nevadí vůbec. A ne, super, takže oni nám dávají dohodu na točení. To mě vůbec, ale vůbec nevadí. Jenom jsme novou technologii, co bylo to další?
Poslední večeře, co to je? Magický, síla magických rezerv, jasně, dobře. Dobře, úkoly. Ničitel, dosáhne následujícího zisku z nájezdů, bude muset dělat nájezdy. Asi vyhlásíme válku možná týhle frakci. My si máme minus vztahy. Minus 15. Uvidíme. Vstyčit praporce na verbu šlechtice, to teďka úplně asi nehrozí. A nová mise pokladnice, co to je? Jo, to jsou těch burdý državy. No k těm se dostaneme asi po vyhlášení té války. No ale počkej, to je jenom vstup do války. Aha, já myslím, že to je nějaký oblíhání, nebo dobití, nebo nájezd, nebo něco takového. To je jenom vstup do války, dobře. My jsou totiž tady. Začneme se přesouvat. Máme 5 kol na to, abychom vyhlásili tu válku. Rudá poušť, Sákryš. Čili to je součástí? Nebo Skaveni? No tebe už jsem... Já se můžu ještě usadit. OK, tak jo. Tak se usadíme. Malevolent. Mi připomíná nepovedený záběry... To byl hezký obrázek. To mi připomíná nepovedený záběry z Hry o trůny. Kdy Peter Dinklage se snažil říct malevolent. A furt mu to nešlo. Říkal to asi na 20krát. A dobře, máme provinci. Super. To znamená, že... Jo, postavíme toto. Tak. A veřejný pořádek roste, to je krása, takže si můžeme... Hele, růst, je mě takhle, co tady je? Veřejný pořádek. Teď úplně nepotřebujeme. Možná budeme potřeba změnit, až nám vyprší ten obřad. Daňová sazba, zkušenost... pro všechny nově naverbované otroky příjmy úplně nepotřebuju, příjmy z otroků to by nebylo špatný a šance, hele dáme teďka tohle, ať to roste hezky, tak 12% otroků, 5% otroků jenom. The people are displeased, sir. Admiral Furion, to je skvělý jméno, Furion. Admiral Furion. Jo, Ocean Awaits, ale ty vole, tady nic není, to je hrozný. Ale za ještěry i za Skaveny tam máme takový poklady. A normálně za temný elfy a níni. To objedeme ze spoda a uvidíme. A technologii si musíme vybrat samozřejmě, tohle to bude muset zakoupit už brzo. Protože tady, hele, velení, zkušenosti pro korzáry, stíny a temné jezdce, tyjo, temné jezdce jsem teďka verboval, že jo. Tak jo, jo. Do budoucna zase, to jsou to temní jezdci. Jop. Dobře, diplomacie. S těmito budeme teda vyhlašovat válku. S těmi to pravděpodobně taky a tihle se možná přidají. Ti jsou úplně slabí, ty nám neohrozí, ty jsou nejsilnější talenty. Nejsilnější je samozřejmě talenta frakce, se kterou bychom měli zlepšovat vztahy. Problém je, že pokud budeme zlepšovat vztahy s nimi, budeme se nám zhoršovat vztahy s Mungem. A pokud se nám budou zhoršovat vztahy, teda zlepšovat vztahy s Mungem, budou se nám zhoršovat s Harganetem. Budeme muset... Co obranný spojenství, to asi taky nevezmeš, co? No, ale to je jasný, prosím tě. Budeme muset takhle nějak žonglovat asi. Mezi těmihle dvěma frakcemi, tak jo, všechno. Příjmy máme teďka docela dobrý, akorát bych chtěl větší. Ale to se nám asi povede zajistit, až v případě, že budeme mít více sídel. Teďka je to takový slabý. Přebytek obyvatelstva máme. Co chceš? Obrané spojenství s bestiema. To si dělá srandu, ty kráso. No do prkínka. Cíle, že bychom mu zadali cíl, aby útočil na tyhle sty.
protože on je vyplení, že jo? Tak jo. Ono se to dá, ne? Je to při obraném spojenectví. Dohoda o neutečení. Oni něco tušej, parchanti. Nope. Tak. A nás teda teďka čekají tyhle věci. Mě teda čeká oltář naprosté temnoty, kde postavíme tohle. Tak, výborně. Dále, ještě než budeme něco dělat. Hele, poklad, no konečně. Tyjo, zase je tam nějaký problém. To je tenhle menší poklad, no aspoň něco. Přirozené ztráty minus 50%, super! Můžeme ještě vyplout z toho, asi ne, co? Hele, tyhle, tak my to projedeme a oni tam vzhodu na poklad. Mně se líbí ale ty jejich sídla, jakoby na té mapě, na téhle velký. To se mi líbí. Vypadá po bolek z nějakého Heroes of Might and Magic. Okej, tak. Hora Šrok, tak. Tady to. Osidlujeme, hele, Malekit má bod. Ty kráso, to je bordel. Vždycky zapomenu. Úroveň šlechtice přidá verbování plus 2. To je dobrý. Rychlost doplňování ztrát jednotek, oškubac. Oběti zajaté po bitvě, příjmy z vykrádání sídel, příjmy z plenění. To se bude hodit strašně, když teďka nejsou teda, doufám, mutually. Může. To se bude hodit teďka, když budeme vyhlašovat válku, že? Malekit se teda vydá do okruhu ničení. Neber to doslova, Malekite, zatím. Ještě si počkáme na to chvíli. A... No to víš, že jsi Witch King. To víš, že jsi Witch King, takový velký, no. Ašrak. A Bloody Gains. Ašraku, postavíme ti tohle, to nám vala sebere všechny finance, čeče. V Har Kaldře, tak, my máme v těch malých sídlech, máme plnou posádku, co můžeme mít. Víc už toho tady být nemůžeme. Tady můžeme postavit pořádek. To by se hodilo, protože tady je jenom plus 1 a jo, dobře, postavíme tohle. Tak, tady můžeme upgradeovat. Tohle je k ničemu tady stavět, to bychom postavili jenom jedno, že jo. Tohle a pak něco z tohohle. Dáme tady tohle. Máme klasiku. Tak, dobře. A máme už další obřady. Tenhle obřad, který nám pomáhá hodně, můžeme provést až za 15 kol. On teďka skončí brzo. Můžeme provést ale další obřady a těmi obřady jsou zkušenosti za kolo, síla magických rezerv, šance hrdiny na úspěch při akci. Oběti záté po bitvě, rychlost doplňování jednotek, příjmy z otroků, tempo poklesu otroků, příjmy z kořisti po bitvě, schopnost armády, temný prostředník. My bychom mohli tohle vyvolat, než půjdeme do války. Tak, příští kolo vyhlásíme válku. Tatínek jim vyhlásí válku, tak. A těmhle, pasece zášti. To vyjde tak akorát na ten úkol. Půjdeme do války. Ještě se chci podívat teda, jaký mají posádky, abych nemusel povolat ještě další armádu. Abych tady z téhle armády naší třetí nemusel vytvořit něco zajímavějšího. Co chcete? Přidat se do války proti Clark Caront. Jo, vidíte, já jsem na něj zapomněl. Jejich nabídky, platby. Co kdybyste mi dali víc? 1000. Jakou má sílu? On nemá moc velkou sílu, já mám větší sílu. Dobře. To nám pomůže. Helejte se. My pošleme
ale tady vyrazili, my na ně zautočíme, tím se zbavíme nepřítele na otevřeném poli, což je nejlepší. Hahaha, věrnost, ať je o hlavu kratší, krotitel bestií, co se stalo, Kurfur. Jistý krotitel bestií byl dopaden při vykopávání ostatku bracha, legendárního oře, který kdysi patřil pánovi bestií Rakartovi. Vzdálenému příbuznému tvého šlechtice, a protože je tento krotitel bestií významnou osobností šlechtic, ti žádá, abys v celé zážitosti rozhodl ty. Je to jenom mrtvej kůň. Získáme boty. Wow. Oni získávají hodně předmětů. Ale ztratíme věrnost. Já nechci ztrácet věrnost. Ty severní armáda brání tam přívalu norskanských válečníků. Ať tě o hlavu kratší vykopávat koně, Parchant, tak. Hlavně Kurforovi potřebujeme trošku vylepšit taky, že jo. Protože... on nemá jak se teďka vylepšovat úplně. Tak, my jsme ve válce s jednou frakcí zatím a... počkej, ta diplomacie. Kolik máme kol? 3 kola ještě máme. My bychom to mohli vydržet ještě do příštího kola, než jim vyhlásíme válku, kde máme tebe, hele. Jo. Hele, se, my to vezmeme sem a on by to mohl vzít sem. To znamená, že zautoč na tuhle armádu, jo? Nebo na tohle sídlo. Díkec. To je Parchant, co? On tam přesně tyhle ví, že my se tam akorát nedostaneme. Ach jo, můžeme teda přepadení 25%, že jo? Tak, dáme ti přepadový postavení. To by mohlo být dobrý. Tak. Tady máme poklad. Je otázka, jestli pojedeme dál. A nebo jestli se na to vykvákneme a pojedeme zpět. Tady na těch, pojďme zpět, na těch pobřežích tady nic není, to je hrozný. Hlavně oni nechci přijít, zase o tu černou archu třeba. To by taky nebylo hezký. Dobře, v Hagrefu můžeme postavit. To je jasný, to stavíme, odklikneme kolo. A jdeme dál. Příští kole se potřebuji podívat na to, jak ta naše válka ovlivnila vztahy s temnými elfy, s dalšími frakcemi. Protože se obávám, že by to mohlo mít neblahý vliv na naše vztahy. Hlavně s Hagrefem. Ne, s Hagrefem, tady s těma pitomcema. Co ty chceš? Přidat se do války proti... Ahahaha, ne. Cože, mě sprznějí, nebo co to tam psali? Co, to tě sprzníme, nebo co? Ano. Ano, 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 ale nebudeme to bojovat. Nebudeme to bojovat, to je jasné. Doplníme okamžitě jednotky, protože jsme na válečném tažení. Vezmeme otroky, vezmeme jednotky. Tím pádem padla armáda Clarkarundu a já myslím, že oni žádnou větší... Oh. Jsou Zuborohové, ne? Ne, Vruborohové, ok. Ale my máme, my jsme s nima za dobře. Dobře. Šest a půl tisíce, to musíme promyslet. Všichni doplněni, to je krása, tak se mi to líbí. Ještě se podívám. Ano, padla, to byla jejich jediná armáda v podstatě. V podstatě jediná armáda. Oni nemají problém s tím, že jsme ve válce s jinými temnými elfy, ale mají averzi vůči nám. Ale to ne, tam není jakoby uvedeno z jakýho důvodu. Dobře. Můžeme dělat ten nájezd, že jo? Asi. Počkej, kolik potřebujeme na nájezd? 50%. Ty vole, 50. To neudělám. Dáme 25 a dáme přepadový postavení zase. Nemusíme dávat přepadový.
Její hlavní město není příliš chráněno, posádka je malá, takže jim okamžitě zautočíme na tohle sídlo. Tady nemá nikde armádu, ale pro jistotu. Pro jistotu. No, my budeme určitě potřebovat tohle a postavit tam tu obranu. Ragdolská rokle tam nepotřebuje mít úplně na maximum teďka, si myslím, že to není zas tak nutný. Tohle tady určitě potřebujeme, to je ten oltář na prostý temnoty, takže my to tady, co ono to přidává teda v celku? Daňová sazba celá frakce, úroveň šlechtice při navěrbování, úroveň hrdiny při navěrbování, síla magických rezerv, všechna vojska. To je super, hele, to je super, je to levný. Jo. S naší archou jsme už hejbali? To víš, že nehejbali. Set the sails! Vyplujte, mý hrdiní námořníci. Kde my jsme vůbec? My jsme tady. Jo. No, protože ona ta mapa Mortal Empire je trošku jinčí než mapa klasický Warhammer 2 kampaně. Tady chybí kontinent, nebo část prostě. Nebo tady, nebo kde to chybí. Prostě tam, jak hrajeme teďka za Ještěry a za Skaveny, tak to tam chybí. Jo, dobrý. Další kolo. Uvidíme, co naši spojenci. Co naši spojenci bestie vytvoří, co je napadne. Mohli by zautočit už. Sakra, musím vyhlásit tu válku tomu. Do prkínka. Jestli to by ještě nemělo, to by ještě mělo být v pohodě, ne? On dělá nájezd na mě? On skutečně na mě dělá nájezd. Ukončili se mnou dohodou na útočení, to se dalo čekat. Při nejhorším se s Mungama spojím a zautočím na ně, že jo? Na verbu šlechtice, jo, teďka akorát, jo, jedno kolo, super. To znamená, že vyhlásit válku. Výborně. Tak, a kde jsou ty bestie? Přidat se do války proti chmurné državy. No, dobře, nevadí. Tady hnedka vyplivli další agenty. Já věděl, že se musím posunout. Jak to, že on má tak zpomalený to chození do prkínka? To nevadí. Tam by měl být quest, to splníme teďka. Proč má tak zpomalený to chození? To bylo více jak 50%, ne? Do parkínka zelenýho, to je teda... přestaň řvát. Na Garond. Co v té rokli teda vytvoříme? Vytvoříme tady tohle? Nebo tohle? Růst, pohybový dosah v kampani. To je ta hlavní naše... Růst je fajn, obchod, kdybychom obchodovali, máme jediný obchod s frakcí, která nám brzo vyhlásí válku asi. Potřebujeme tohle ještě. Skutečně nevím, a skutečně nevím, jestli potřebuju zrovna tyhle ty jednotky. Ale jo, potřebuju je. Mě zklamalo teda to použití
Wow, shit, bouřka. Mně se teda jako nelíbilo to použití tím počítačem, jo, kdy on... On v podstatě je úplně totálně zazdil a my jsme je mohli zmasakrovat. No, stejně jsem pohl zrovna do toho místa. No proto. Tak. Tady fakt nejsou žádný poklady, to je hrozný, to je to mrtvý na ty poklady. Tak ten pohyb mě trošku dostal, no to příští kolo se tam taky nedostaneme. Já nechám 500, to mi splní quest, ale... Ohnivou kouli ti vylepším. Co tady teda? Co ty bestie? Nájezdujou na mě. Na mocného. Vybudujeme menší armádu mu. Aby se necítil méně cený. Tak, poslední kolo dáme. V rychlosti ještě. Řvou ty bláho, proč jsem zůstal tady zrovna na téhle části té obrazovky, to je strašný. Jen si to poslechněte. A vruborohové vyhlásili válku Clarkarondu. Neúspěch při blokování. Ukončili se mnou dohodou na točení. To si ukončujte, jak chcete. Quest byl splněn. Super. 1500 jsme dostali. Nový úkol. Zabij 500 nepřátel. Já myslím, že nám tohle docela ale půjde asi 500 nepřátel zabít. A měli bychom se tam dostat? Akorát. On zrovna verbuje, tomu přerušíme. Jo, výborně. A začneme budovat. To je beranidlo, tady jsou věže, oni to mají naopak, ty vole, to ne. Počkej. To vyjde na stejno. Ale aspoň budeme mít beranidlo, když už nic. Druky. Druky. Co to by, kamaráde? To bych mohl dát tobě tohle, co? Aby, když jsem teďka verboval, ty kráso. Tak to dáme rovnou, protože na to stejně zapomenu. A hele, nějak nám klesá veřejný pořádek. To se mi úplně nechce jako líbit. Hora Šroktak by si zasloužila zřejmě asi obraný vál, respektive totok. Počkejte, počkáme si ještě, co nám dá poklad. 5000, to je nádherný. Tady všude dostaneme... Vydáme se sem. Kolik o tom jsme nebyli ještě. Dobře. Peníze máme, ty kráso. Peníze máme, ale tahle provincie dostává lehce na frak, co se... No, když máme peníze, musíme tohle. Že bychom ve Šroktaku... No tady už nic nevyborujeme. Nemáme přebytek obyvatelstva totiž, hej. To můžeme leda tohle z toho postavit, dobře. Zde tedy Harkaldra. To už tady máme? Jo, máme, vidíte to, tady to máme, už to vidím. Já přemýšlím, jestli teda dáme jezdce do téhle frakce, ale to dáme spíš do ragdolský, jo, to nedáme do ragdolský, tady jdou 5 psanců, to je tohle. Harkaldra, že abychom měli v téhle provinci taky všechno. Velká arena a Ašraku, tam nic nepotřebujeme.
A to teďka úplně nepotřebuju tam mít možnost verbovat, že jo, ty jezdce. To není úplně nejnutnější záležitost, to znamená, my vylepšíme trošku ekonomiku. Tak, výborně. Tobě dáme... Ty máš temné rytíře. Temné jezdce. Bonus za čelní útok. 3 regimenty máš. Jo, výborně. Výborně. A to znamená, že je konec dnešního dílu. Začíná to být velice zajímavé a já vám tady moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za temné elfy a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. No tak čau.